Takže vážené dámy a vážení pánové, dovolte, abych se s vámi také přivítal v tomto odpoledním bloku. Dnešní den je úplně nabitý informacemi a já si uvědomuju, že po mnoha hodinách pozorování už přece jenom budete unavení. Každý člověk se má dozvědět něco. Já jsem se dnes dozvěděl, jak se řekne slušně hermetismus, řekne se žitá religiozita, takže bych vás rád pozdravil v tématu tomto. Jak bývá mým zvykem, který je ustálený, já budu spíš vystupovat dneska jako historik, nikoliv jako praktik, protože to si přece jenom nechávám pro domosuo. Nejprve takové malé proscenium k několika příspěvkům. Před námi několik malých takových spíš praktických poznámek. Zaprvé se to týkalo, tedy z pohledu historika, zaprvé se to týkalo do mystiky Květoslava Mynaříka. Já bych chtěl jenom upozornit, že ji asi nemůžeme úplně přesně označit za mystiku prvorepublikovou, protože pan Mynařík za první republiky žádné své dílo nepublikoval. Publikoval tedy pouze nějaké články astrologické, které zcela zapadly a veřejnost o nich dnes neví. A jeho první vlastně stěžejní práce Přímá stezka byla publikovaná, pokud vím, tak doufám, že to vím zlevy, maximální možný posun je o dva dny, tak byla publikovaná 14.3.1939, což je tedy poslední den druhé republiky a šířena v té době nebyla vůbec, že za to už hrozil téměř provaz, to znamená za války byla šířena v mezi jeho nejbližšími známými, potom byla šířena vlastně až mezi lety 45 a 48, potom samozřejmě opět úplný zákaz. Potom bych se zastavil k postřehům, které měl Marek Dluhoš, kterému za ně děkuji, a ohledně tvorby egregora. Možná by vás mohlo zajímat jenom tak pro doplnění, že vlastně autentický dobový postup tvorby egregora je obsažen v knize, kterou jsem vlastně měl tu čest připravit k vydání, a to je tedy Pierre de Lassenic a kolektiv přednášky pro univerzály a horev klub. Je to tam, vyšlo to v roce 2014, ta kniha má asi 500 stran, takže nebude to snadné v ní to najít, já přesně nevím, v jakých přednáškách to je, ale je tam popisovaný celkem obstojně a celkem podrobně postup, vlastně, který ten klub nebo ten kruh hermetiků kolem univerzály a horev klubu používal. Posléze třetí, jenom malé upřesnění k příspěvku kolegy Kalače je, že vlastně týká se to teda Teofana Aby, který byl ve Francii, a myslím, že vlastně to nejdůležitější zasvěcení, které tam dostal, bylo skutečně to zasvěcení alchymické. Zdá se, že jej přijal s rukou Jolivé Castellota, buď s rukou, nebo z okruhu. Nedá se přesně říct, jestli se nechal zastoupit někým, nebo jestli tam produkoval sám. To jsou takové jenom aktualitky a teď mi tedy dovolte, abych se dostal k příspěvku vlastnímu. Já jsem tady jako jeden z vás, jako jeden z posluchačů, se snažil meditovat nad tou poměrně širokou paletou informací, které se tady dnes probírají. Já bych řekl, že takovým jako neformálním patronem dnešní konference by mohl být Světejdiv se svatý Augustin, protože to opravdu občas použije, když vezmu ty různé přeskoky, které tady proběhly, tak to opravdu připomíná to jeho pojednání o obci boží, kterou, jak známo, srovnává s tou obcí pozemskou, či chcete-li s tou obcí, která boží není. Tak, ale k úkolu, který jsem si předsevzal, já jsem velice přemýšlel, o kom dnes budu mluvit, a nakonec jsem si vybral postavu z těch, na které se nejvíce zapomíná, a to neprávem. Tou postavou je Petr Klíma Poušek, zakladatel České školy gnostické. Na té úvodní fotografii je spolu se svým žákem Václavem Malinou, někdy patrně v 60. letech v Kornaticích. Petr Klíma Toušek se narodil 11. května 1901 v Kamenném Újezdu, měl tedy před několika dny vlastně výročí. A na to, jakým způsobem na něj naše historie zapomněla, svědčí i to, že jako úmrtí mám pouze rok. Ten den se zatím nepodařilo zjistit. Doufejme, že i ten rok je správný, bude se na tom
pracovat. Petr Klíma byl vlastně převážně mystik. Byl to člověk, kterého bych naopak do té prvorepublikové mystiky, aspoň v době, dokud byla první republika, zařadil zcela stoprocentně. Byl duchovní učitel a působil jako duchovní učitel zhruba od roku, tedy on tvrdí, že od roku 1928 až do své smrti v 70. letech, či řekněme do roku 75, protože poslední rok svého života byl tak vážně nemocný, že to jeho působení bylo minimální. Byl překladatelem ezoterní literatury obrovského významu a já vlastně jsem zvažoval, jestli mám rozebrat některé z jeho myšlenek, nebo jestli mám raději ukázat jakýsi přehled jeho díla, protože to dílo je veřejnosti až na naprosté výjimky úplně neznámé. Zvolil jsem tedy přehled díla v doufání, jak se ukázalo správném, že moji předřečníci a řečníci, kteří budou hovořit po mně, vlastně proberou ty základní gnostické pojmy, různé přístupy k ním a já od toho budu osvobozen, což se stalo. Petr Klíma Toušek byl dále důležitý tím, že měl velice široké mezinárodní kontakty, ovládal celou řadu jazyků a tyto kontakty udržoval i za komunismu, což mu samozřejmě, jak můžete tušit, vyneslo obrovskou přízeň tehdejší doby. Já teď zkusím experiment, jestli se mi podaří pustit animaci, ale až tě za chvilku. Petr Klíma Toušek tedy založil společnost, která se jmenovala Česká škola gnostická a k jejímž tedy obsahu se dostaneme ještě za malou chvíli. Já jsem tady připravil, já jsem začal dílo Petra Klímy Touška studovat vlastně z důvodu, že se mu nevěnoval nikdo jiný a že jsem se s ním čas od času setkával v různých opisech, pseudoxech. A vlastně nebylo vůbec jasné, kolik toho měl tento pán na svědomí a za sebou. Já jsem kdysi publikoval časopis Logos před několika lety, jakýsi takový první soupis díla Petra Klímy, z toho, co se zatím podařilo najít, který jsem pro dnešní účely rozšířil a opatřil těmi původními titulními listy. Pokusím se pustit animaci, pokud to nepůjde, budu to posouvat prostě po chvilkách sám. Takže já bych asi přešel k životopisu Petra Klímy. Jeho občanské jméno bylo Petr Klíma a to příjmení Toušek, kterým občas podepisoval své samizdaty, přijal po svém příbuzném. Uvádí se někdy, že strýci, někdy, že dědečkovi, který působil jako křesťanský mystik a dá se říct také jako lidový léčitel, který ovšem zemřel poměrně záhy, přesto Petra Klímu ovlivnil. K tomu osudu Petra Klímy v dětství je asi dobré připomenout, a to bych možná udělal i v originále, jeden chronicky známý text, který v tomto případě jaksi aplikován nebyl, ale uvidíte, že to mělo docela dobré plody. Omnes homines dignitate, et jure liberi et pares nascuntur, rationis et conscientiae participice sunt, quibus inter se concordiae studio est agendum. To je prosím první článek Deklarace lidských práv. Shrnut a vyložen v jednoduchém smyslu znamená, že všichni lidé se rodí svobodní a volní co do svých práv a mají proto mezi sebou jednat v duchu bratrství. Až vám povím něco o dětství Petra Klímy, uvidíte, proč jsem začal tak strojeně. Petr Klíma se tedy narodil ve velice chudé rodině, a což se projevilo mimochodem tím, že od 4 let musel pomáhat vlastně s těžkou prací, tedy s prací na poli, což tedy že jako člověka asi velmi silně poznamená. Protože asi zřejmě byl slabší konstituce, tak hned těsně před svými 5. narozeninami si v době, kdy tedy vykonával tyto polní práce, velice nešťastně zlomil nohu v kotníku a druhou patrně nějakým způsobem nalomil, prostě došlo k pádu. A ta jeho rodina neměla peníze na to, aby se mohl nějakým způsobem léčit. Takže ho neléčili nijak, ta noha křivě srostla. A teprve po roce se nad ním smiloval nějaký prostě léčitel, který procházel tím krajem. A aby vůbec bylo možné tu nohu, protože on byl vlastně invalida, tak vzal hůl, tu nohu mu znova zlomil a čtvrt roku mu ji léčil, aby se rostla lépe. Petr Klíma od té doby velice silně napadal na levou nohu. Vlastně později, když už byla nějaká sociální péče, tak měl být nějaký minimální, ale invalidní důchod. Tohle byla vlastně jeho výchozí životní situace. Ve 12 letech v roce 1913
ho jeho rodiče vyhodili z domu, on měl dalších 10 sourozenců, takže prostě to byl způsob, kterým se tehdejší rodiny zbavovaly těch nežádoucích strávníků a on si našel službu v pohraničí u německého sedláka. To fungovalo nějakou dobu, on se asi velice snažil přežít, neboť ten zákon sebezáchovy je velice silný, ale za té první světové války se ukázalo, že to u nás vlastně není možné. Uvědomte si tu situaci, kdy bohatí lidé trpěli hlady, na což prostě nějaký nádeník ve své podstatě až tak pro to hospodářství nepotřebný. Potom co ten sedlák vlastně podobným způsobem vyprovodil, pokud mám mluvit až příliš korektně, tak Petr Klíma stál vlastně před jednoznačnou hrozbou smrtí hladem. Na to zareagoval tak, že při té své invaliditě odešel pěšky do Vídně, protože v Čechách nebylo možné získat obživu a tam ho zastihl i vlastně konec tedy Rakouska-Uherska. Bylo to vyvolané ne proto, že by nějak tíhnul jaksi k rakušáctví, ale protože by prostě jinak zemřel hlady. V té Vídni hlady nezemřel, nicméně ty poměry byly nesmírně tvrdé, protože říkal, že nebo zachovalo se jeho svědectví, že byly týdny, kdy měl třeba jenom několik jablek. Takže z téhleté doby si myslím, že pochází jeho vlastně zaujetí nebo jeho sklon k velice tvrdé askezi, který se projevoval po celý zbytek jeho života. Současníci Petra Klímy Touška mu vytýkali tu askezi takzvanou nespásnou, to znamená až ďábelské povahy, kdy si člověk odepírá i věci, které by neměly nijak vadit. A nutno připustit, že se tito lidé zřejmě jako dotkli pravdy. Petr Klíma, když se podívá, já se ještě vrátím o několik bodů zpátky, když se na něj podívá, to zase nijak úplně šíleně vychrtle nevypadá, což je způsobeno tím, že měl nějakou poruchu štítné žlázy, při které prostě ta hmotnost neklesá, ani když člověk nejí nic. Dochovalo se, nebo zaznamenal jsem autentické podání jeho žáka. Petr Klíma se vlastně potom po druhé světové válce dost nešťastně v letech 47-48 vrátil do Prahy, kde byl, což byla vlastně samozřejmě past, protože potom už vycestovat zpátky nemohl. Nicméně on i v tom svém mini bytu poskytoval jako přístřeší těm lidem, kteří se rovněž zajímali v této době. A jeden z jeho žáků vzpomínal, že prostě u Petra Klímy přespal a měli potom vlastně domluvený druhý den takové jako duchovní turné po Praze. On mu chtěl ukázat nějaké věci. A když už byli ve dveřích, tak Petr Klíma řekl, je, a my jsme se zapomněli nasnídat. Ta snídaně v jeho pojetí vypadala tak, že vzal, budu citovat doslova, pixlu s kakaem, vzal si lžičku kaka do úst, zapil to z vodovodu a šlo se. Takže to byla jeho základní životospráva. Vraťme se v cestě trošku zpět do té Vídně, protože to je důležité k jeho dílu a k jeho osobní genezi. V roce 1921 domnívám se, že vlastně nejenom z důvodu toho, že k tomu měl osobní inklinaci, ale i z důvodu těch extrémně tvrdých životních poměrů vstoupil na mystickou cestu, což bylo pro něj zpočátku spojeno s tím, že se naprosto uzavřel před lidmi. To znamená, pokud nějaké kontakty v té Vídni měl za ty 4 roky, tak je všechny přerušil. Nedochovalo se, nebo není mi známo, že by se dochovalo nějaké svědectví Petra Klímy přímo z této doby, ale později na to vzpomínal tak, že měl zjevení více méně křesťanských svědců. To znamená, dá se předpokládat, že ta jeho prvotní praxe byla laděna na křesťanskou mystiku, protože tvrdil, že se mu zjevil svatý Jan od kříže a také tvrdil, že se mu zjevili členové bratrstva Ben Salem, což je buď tedy, které se dá najít buď v díle významného martinisty Karla von Eckartshausen, anebo tedy v určité jiné podobě v dílech Swedenborgových. V každém případě asi se nedá žádným způsobem popřít, že ten člověk měl velice výrazné vnitřní vedení a ty vnitřní pokyny asi poměrně souhlasily. To znamená, on, ať ty postavy budeme nazývat jakkoliv, to znamená, on vlastně do toho roku 1928 absolvoval obrovský duchovní vývoj. V roce 1928 začal vystupovat veřejně, tedy v té Vídni, začal hledat přátele. Víte, ono vlastně ta bída, která ho zavedla do té Vídně z hlediska nějakého dalšího vývoje u nás, byla vlastně obrovsky šťastná.
protože v té Vídni bylo neskutečně zajímavé hermetické nebo chcete-li ezoterní prostředí. Zejména tam tedy byla silná teozofická společnost, jedna z jejich vlastně hlavních odboček. Tam se objevovaly ty hvězdy světové teozofie už 20 let předtím a stále to tam dožívalo. Petr Klíma asi tou svou snaživostí a opravdovostí se stal přítelem několika lidí vlastně z té nejstarší gardy vídeňské teozofie, čímž se mu otevřela zajímavá možnost, že se vlastně dostal k duchovním spisům. Letos zesnula patrně nejvýznamnější mystička současnosti, doktorka Zora Schubertová, říkala, nikdo si nedovedete představit bohatství Rakouska, Uherska, bohatství za rodin u nás za první republiky, nejen co se týče hmoty, ale co se týká literatury. V té Vídni to patrně platilo ještě znásobenou měrou. On se zkrátka dostal nejenom k dílům, která třeba vyšla jako staré tisky v 16., 17., 18. století, třeba v nákladu 100 kusů, to tehdy nebyl také jako neobvyklý náklad pro díla, řekněme, minoritní, ale dostal se také k rukopisům. To znamená, osvojil si nějaké základy čtení, které bychom snad s určitou nadsázkou mohli naznačit za paleografické a začal ty spisy opisovat. Petr Klíma se tak stal, byť tichým, tak jedním z otců naší české hermetické literatury, protože z těch přepisů Petra Klímy vyšlo česky asi 15 knih za první republiky. Vydávala je univerzály a vydávali je jednotlivci. Dokonce se uvádí dost pravděpodobně, že z jeho opisů vyšlo i kniha Ve stínech tibetských klášterů v roce 1948. Já jsem tedy zachytil její opis německý, ale nepochybuji, že existoval i ten opis originálu. V té době také začal tvořit svoje vlastní díla, kde, jestli se nepletu, tak to úplně nejstarší, to je tedy opis textu, který jsem zachytil, je z roku 1934. Ve 30. letech Petr Klíma se pohybuje jak ve Vídni, tak v Čechách, je tedy vidět, že ta jeho, řekněme, sociální situace se o hodně zlepšila, protože si mohl dovolit cestovat. Navštěvuje přednášky, například přednášky tehdy velmi slavné Alexandrina Vitnélové, která ve Vídni byla několikrát, zatímco v Praze pouze jednou. Tuto přednášku dokonce zpracoval do podoby reportáže, kterou později uveřejnil v revue Psyché. Ve Vídni má v té době vlastně největší okruh žáků, který se, mám-li věřit dobovým informacím, a není důvod, proč bych to neudělal, neboť jinak jsou přesné, pohyboval mezi 80 až 100 lidmi a samozřejmě velice široký okruh spolupracovníků. V tuto dobu, tedy od roku 1934, Petr Klíma opisuje ty nedostupné texty, které třeba vůbec nebyly v českých knihovnách ani v těch historických, zejména mystického, alchemického obsahu, s důrazem na tedy to, co ho zajímalo v té době nejvíc, a to byly rozekruciáni, tedy rozekruciáni historičtí, ne takové ty moderní fámy kolem. Myslím si, že v tom pro mě osobně spočívá vlastně jeden z největších významů jeho díla, jeho života, protože se vlastně snažil tomu svému národu, byť se k němu nezachoval nijak krásně, zprostředkovat toto duchovní poznání. Už v polovině roku 1936 měl Petr Klíma zpracovaný celý katalog, ve kterém si vlastně za cenu, která byla pod opisem, v Praze nebo ve všech velkých městech byly veřejné písárny, tam jste si prostě zadali knihu a za počet normostran, že jako vám ji obsali, byla na to taxa a to znamená, nelze to považovat za nějaký skrytý kšeft, protože to bylo hluboko pod cenou. Ty věci, které ve Vídni obsal, si přinesl sebou později do Čech. Za druhé světové války samozřejmě byly represe okultistů jak v Rakousku, tak v Čechách. V tom Rakousku ta situace snad byla ještě složitější, že jo, vzpomeňte na věci notoricky známé, to znamená napřed Anschluss, to znamená každý, kdo byl občanem Rakouska, se stal občanem Velkoněmecké říše a musel se dost snažit, aby tím neutrpěl jeho morální kredit, jak se také mnoha lidem stalo, ale Petru Klímu tohle minulo. To znamená, pokračoval dále, ale rozumně se stáhnul do ústraní. Po druhé světové válce měl poněkud nešťastný nápad vrátit se do Čech, protože se domníval, že tady ta situace bude lepší. Tady by to spíš chtělo nějakého experta na dějiny ekonomiky. Ono, uvědomte si, že třeba do roku 61-62
to Rakousko na tom bylo ekonomicky neskutečně hůř, než bylo tehdejší Československo. Tuším, že někdy do 60. let nebylo možné získat v Rakousku půjčku. To znamená, vlastně pokud člověk neměl hotové peníze a kde by je vzal, když byla několikrát měna, si nemohl třeba koupit vlastní bydlení. To znamená, z toho pohledu prostého přežití tu situaci Petr Klíma vyhodnotil rozumně. Co samozřejmě nemohl předpokládat, bylo, že přijde ten pověstný vítězný únor v roce 1948 a že vlastně on bude v Československu uvězněn. On žádal několikrát o vycestování, což mu bylo znemožněno. Naopak tím, že o to požádal, ono by se tam býval dostal asi i tak, jako takzvaně vídeňský Čech, byl obsáhle sledován komunistickou tajnou státní bezpečností, která na něj činila několikrát různé ataky a bylo to velice nepříjemné. Co jde říct k dobru Petra Klímy, že se zjevně moc nebál. On si totiž uvědomoval jednu věc, že mu jako invalidovi a člověku bez vlastně jakýchkoliv finančních zájmů těžko můžou něco vzít. Mohli ho zavřít, ale to zaplať Bůh neudělali. To znamená, Petr Klíma, jak to bylo možné, udržoval stále kontakt se zahraničím. Domnívám se, že to byl jediný člověk, který se vlastně nebál té cenzury, nebál toho, že ho sledují, byť ho samozřejmě sledovali, a korespondoval vesele s Francií, s Vídní, s Německem, vlastně až do své smrti. V těch 50. letech to byl skutečně prakticky jediný člověk, který se toho odvážil a zasloužil si za to takzvaně svoje, neboť každý dobrý skutek bude po zásluze potrestán. To znamená, byl mu snížen důchod na nějaké zákonné minimum, ze kterého nemohl přežít. To znamená, živili ho vlastně jeho žáci, kteří mu umožnili prosté přežití. Asi od roku 1960 vůbec netopil, a to ne z důvodu jako tak tvrdé askeze, ale protože na to prostě neměl. Tak, tady na ten kontakt se světem se dochovala krásná vzpomínka jednoho z jeho žáků, plzeňského mystika Karla Makoně, dnes rovněž nijak neoceňovaného, ale doba si myslím, že v tom přinese změnu, který popisoval svou příhodu. On se nějakým zázrakem dostal asi v roce 59 do Paříže. On byl profesor ekonomie, takže tam byl na nějakém ekonomickém kongresu či summitu. A prostě v knihkupectví se dožadoval díla Šri Aurobinda Ghose, které, to on byl také překladatel duchovní literatury a toužil ho získat a přeložit. Oni ho bohužel neměli, ale v tom hloučku nebo v tom chumlu lidí, kteří se tam sešli, se objevil člověk, který říkal, já jsem žák Šri Aurobinda, vy žádáte díla mého učitele, já vám je pošlu. No nic, šli spolu na kávu, ale Petr Klíma v tom rozrušení, co se stalo, mu zapomněl, teda ten Makoň mu zapomněl dát svůj kontakt, takže to, že ho bral jako prohru, že se k tomu nedostane. A za měsíc ho potkal Petr Klíma Toušek a říkal, myslím, že mám doma pro vás spisy Šri Aurobinda Ghose, které přišly z Francie. Ono tam teda není napsáno, pro koho to je, ale mě nikdo jiný než vy nenapadl, protože nikdo jiný to v italštině nepřečte. Takže on dělal takovéhleho vlastně zprostředkovatele. Poté k tomu návratu do Čech, v tom poněkud ještě veselějším období 47 až 49, že ona ta duchovní praxe nebo duchovní přednášky, pokud byly opatrné, byly možné asi až do roku 49-50. Že? Vzpomeňte také na obnovení vlastně československého zednářstva komunistickým režimem, což by jako, tak jako laik z dálky nepředpokládal, nicméně se to na krátkou dobu stalo. Petr Klíma Toušek se v té době spojil s další osobou, na kterou se neprávem zapomíná, a na nich bych určitě měl někdy udělat příspěvek, také s Emanuelem Šimandlem, což byl pravděpodobně dosud nejlepší český astrolog, člověk, který studoval oficiálně egyptologii u Brugše v Berlíně, fenomenální znalec jazyků, ovládal asi 15 jazyků, ale tím, když řekl, že ovládá, tak je ovládal vlastně ve všech dostupných historických formách. Například vím, že jako znal asi 4 fáze egyptštiny, prostě od těch fragmentů archaických až po démonštinu. Byl to člověk, který se dokonce měl stát vedoucím egyptologického ústavu, ale to odmítl a tu funkci a vlastně místo sebe nabídl doktora Žábu, který se potom skutečně tím šéfem egyptologického ústavu stal. Není to fáma, mám v archivu několik prací doktora Žáby, které jsou mu věnovány, takže je tam ta kolegiální úcta naprosto jasná. Ten Emanuel Šimandl byl rovněž mystik a byl to rovněž velice
vynikající magik, ovšem o jeho praxi magické není známo příliš mnoho, proto bych se tomu tématu vyhl jakožto těžko podložitelnému. Ale jako mystik byl, řekněme, Swedenborgian. S Petrem Klímou se dohodli, protože oni byli vlastně spolu s tím doktorem Čapkem vlastně nejvýznamnější osobnosti, tak jako přímo mystiky, nikoliv jenom hermetismu, kterým se podařilo přežít druhou světovou válku. Oni chtěli obnovit psyché, není úplně to správné, chtěli udělat podobný spolek, jako byla psyché, ovšem s výrazně praktičtějším a výrazně magičtější náplní, z čehož potom, že po komunistickém převratu logicky sešlo. Ty přípravné schůze tady toho spolku se scházely zejména v sálu společnosti IMCA, která má rovněž jako neprostudovaný vliv na různé české ezoteriky. Například je také rovněž málo známo, že třeba ten Květoslav Minařík vlastně začínal také jako člen IMCA, byť ne jako člen přednášející, ale jako člen řadový. Já se tady podívám. Jo. Ke konci života Petra Klímy, není teda mi zatím jasné, kdy přesně zemřel, ve stáří byl velice nemocný, měl nějakou těžkou srdeční nemoc, patrně to bylo to dlouhodobé selhávání srdce, což prostě znamená, že člověk se prakticky nemůže pohybovat, že každý pohyb vyvolává patologii. Zemřel Petr Klíma v péči svého oddaného žáka, který si ho vzal prostě domů, byť jako člověka cizího, s nímž vlastně nebyl nijak příbuzný. Bylo by ještě zajímavé zmínit, s jakými okruhy Petr Klíma spolupracoval. Petr Klíma spolupracoval v Čechách, tedy s tou společností Psyché, už jsem říkal, s IMCOU a se společností pro mystická studia, což bylo takové velice široké fórum, ze kterého právě potom asi měla vzniknout ta jejich vlastní společnost, což už se nestalo. Trošku společensky zajímavější nebo neznámější je jeho angažování v těch rakouských společnostech, kdy byl úplně nepochybně členem teozofické společnosti v nějakém jejím vnitřním kruhu. Byl, doklad na to není, ale vyplývá to z řady okolností, byl pravděpodobně členem nějakého templářského nebo templářsky orientovaného řádu. Je to vidět i z toho, že vlastně jeho pohřeb v Praze v roce 76 vedl vídeňský otec Kantelen, který se k tomuto řádu hlásil, byl jeho zástupcem. Byl právě také ve Vídni členem nějaké skupiny, která se zabývala studiem gnoze ve všech jejich směrech a projevech, to znamená o té skutečné gnoze starověké až po ty její novodobé výhonky či adaptace, a byl pravděpodobně členem nějaké skupiny rozekruciánské. Rozekruciánství v jeho díle má obrovský rozsah. Já nevím přesně, jak je řazen ten katalog, ale vidíte to zrovna na tom, co jsem promítl teď. To je Sincerus Renatus, je tam řada dalších rozekruciánských spisů, či spisů rozekruciánsko-martinistických, neboť martinismus je tedy definice zní, že to křesťanská ezoterní společnost, ale je to vlastně jakási adaptace, nebo magická adaptace rozekruciánství, mysticko-magická adaptace, abych byl přesnější. Tak. Někdy kolem roku 1935 Petr Klíma tedy původně ve Vídni založil tu českou školu gnostickou, která měla členy samozřejmě i v Československu, a jejíž existence je zahalena docela důkladným závojem. Přímo vnitřní materiály této školy se mi zatím vypátrat nepodařilo, s jedinou výjimkou, a to je velice zajímavý překlad Tomášova Evangelia někdy z 60. let, kdy se tedy domnívám, že je to minimálně jeden z prvních, ne i první český překlad, to by mě musel poučit nějaký historik jako náboženství, tím si nejsem tak zcela jist, který obsahuje velice zvláštní oddíl, který se jmenuje Komentář české školy gnostické. Tam je zřejmě nejlépe vidět nauka té společnosti, je vidět, že se skutečně používala ta historická gnostická terminologie, jak už jsme ji tady dnes mnohokrát slyšeli. Petr Klíma osobně zjevně kladl veliký důraz na adaptaci bohočlověka či pračlověka, pokud chcete, různá gnostická zástupná jména. Mezi hlavní okruhy zájmu Petra Klímy patřila středověká mystika, kdy přeložil celou řadu děl naprosto poprvé do češtiny, a já musím uznat, že překlady Petra Klímy nepatří k nejpřesnější. Respektive on se snažil interpretovat
vlastně všechny směry tou východní terminologií. Já se ještě podívám, co bych tak tomu řekl. To znamená, Petr Klíma sepsal 51 spisů, které jsou dnes doložitelné, a další patrně stovku, která doložitelná není. Mezi tedy jeho největší přínos pokládám překlady autentických pramenů pro české publikum, které o 70-60 let předběhly akademická vydání těchto spisů, a také za to, že byl velice důkladným znalcem toho Kerningova systému, který v době, kdy, omlouvám se za to, že to řeknu, ale domnívám se, že ho Karel Weinfurter dezinterpretoval, tak poměrně jasně razil tu jeho čistou linii. Dokonce jsou informace, které Petr Klíma uvádí ve svých drobných dílech o Kerningovi, které se nedochovaly nikde jinde. Poslední věc, kterou k tomu budu říkat, jsou vydané spisy Petra Klímy. Sám vydal knihy dvě, a to překlad Tajných figur bratrů Rosekruciánů, který vydal v roce 1938. Je to velkoformátové, ručně kolorované dílo v krásné úpravě, které velice silně ovlivnilo prostředí v naší zemi, to duchovní, ovlivnilo zpětně i Karla Weinfurtera, už několikrát zmiňovaného Vinaříka, Hejhala, ale také Františka Bardona a jeho žáky. Potom je to kniha Cesta do nitra duše z roku 1947, což je taková důkladná interpretace, praktická vlastně následování Krista. A potom už jsou spisy, které vlastně jsem z jeho pozůstalosti připravil já, a to je jeho patrně nejvýznamnější kniha Světlo na západě, která vyšla v roce 2010, která obsahuje opravdu krásné překlady Jakuba Bémeho nebo třeba Alberta Magna, Ezoterní cestu s výředníkem a podobné věci, které mají čistě gnostický charakter, s Klímovými komentáři. A potom v malém nákladu vyšel Kerningův spis Sabité, rovněž v překladu Petra Klímy Douška. Tento spis je zajímavý tím, že jeho německý originál se zatím nepodařilo najít, byť je zmiňován, takže se asi nedochoval. Já si myslím, že zhodnocení Petra Klímy je jednoduché. Byl to člověk, který byl reprezentantem té pomoci, ať už pomoci materiální nebo pomoci duchovní. Když teď přeskočím celou spoustu věcí, protože jsem byl upozorněn na to, že nezvládáme čas, tak se tady dostanu k jednomu textu, který jsem vám chtěl ukázat. A to si myslím, že je takové vlastně krédo Petra Klímy, potažmo jeho školy. Je to tedy historický spis z majetku knížete Dittrichštejna v Mikulově. Zákon pomáhajících bratří. Jak už říkal Paracelsus, skutečným lékem není medicína, ale láska. Tak zní zákon pomáhajících bratří, těch, kteří věří na kříž a růži. Všecko veliké a božské je jednoduché. Monas. Božská síla je v nás, když my se nacházíme v něm. Tato síla vládne světem a přemáhá ji. Dias. Za třetí. Působ pomocí tvé vůle, vždy jen vůli boží, tak získáš sobě věčný život. To už je omezeno oproti předchozímu neomezení. Je to kvalita planety Saturn, která se projevuje v našem hmotném světě. A za čtvrté, už bez komentářů. Jest jenom jeden zákon, který nepřipouští žádné výjimky, a to je zákon lásky. S takovou měrou a silou, se kterou jsme řešili, můžeme pracovat i na svém vykoupení. Co ty dáváš, dostáváš. A největším pokladem lidstva zůstane po všechny věky Kristovo kázání nahoře. Co jsem nezmínil, a co si myslím, že přece jenom už dnes trošku odnesl čas, je, že Petr Klíma byl velice důkladným znalcem mystiky Maharishiho a jeho skupiny, ale to je v dnešní době dostupno už v jiných překladech a ty historické překlady Petra Klímy nebyly použity. Zde nakonec bibliografie, a to je všechno. Děkuji vám za pozornost.